Pro mnohé je jméno města symbolem výroby automobilů. Vždyť první vůz tu byl vyroben již v roce 1905. V současné době zažívá značka Škoda další z období své prosperity, o čemž svědčí i nedávno zrekonstruované Škoda Automuzeum, které je jednoznačně nejnavštěvovanějším turistickým magnetem města. Mladá Boleslav to ale nejsou jen automobily. Město samotné je v podstatě 10krát starší než jeho automobilka. Zdejší hrad, u něhož se začalo rozvíjet, vznikl ještě v 10. století. Městská památková zóna na vysokém skalním ostrohu nad řekou Jizerou má středověký půdorys se spoustou zachovaných měšťanských domů. Ve 20. století pak na Staré Město s mnoha honosnými památkami, projektovanými často italskými architekty, navázala zástavba typické moderní průmyslové metropole s honosnými veřejnými stavbami. V období po roce 1989 byly zrealizovány zajímavě řešené stavby pro Škoda Auto. Nedávno zrekonstruovaný areál městského koupaliště je přímo stvořený pro aktivní osvěžení v horkých dnech. V kompletně zmodernizovaném rekreačním bazénu s vyhřívanou vodou je mnoho vodních atrakcí. Nejmenší návštěvníci mají nejraději dětské vyhřívané brouzdaliště se skluzavkou. V roce 2011 se dočkali obyvatelé i návštěvníci města otevření nového staroměstského náměstí. Náměstí se tak opět stalo nedílnou součástí společenského a kulturního života v Mladé Boleslavi. Symbolem oživení starého města se stala voda. A protože město samotné leží nad meandrující řekou Jizerou, přenesl architekt zmenšené koryto řeky Jizery s interaktivními prvky také přímo na náměstí. Nad replikou řeky se sklání kovové vrby, kterým můžete sdělit svá tajná přání. Vodní prvek reprezentuje také fontána, která po setmění hraje pestrými barvami. Poslední etapou rekonstrukce náměstí byla výstavba podzemního parkovacího domu, na jehož střeše v úrovni náměstí je interaktivní hřiště pro nejmenší návštěvníky města. Mladá Boleslav je jako město automobilů logicky kolébkou významných automobilových soutěží. Kromě Rallye Bohemia, která patří k tomu nejlepšímu, co může Česká republika jezdcům i příznivcům motorsportu nabídnout, si nenechte ujít svatováclavskou jízdu automobilových veteránů nebo Oldtimer Rallye Bohemia. Svatováclavská jízda se koná každý rok na svátek patrona českých zemí 28. září. Této přehlídky se pravidelně účastní přes 100 automobilových veteránů z celé České republiky. Další přehlídkou nablýskaných historických vozidel je Oldtimer Bohemia Rallye, která je zařazena do kalendáře mistrovství světa. Její součástí se stala také soutěž elegance. V Mladé Boleslavi se pravidelně opakují i další dvě významné akce. Středověký jarmark probíhá na Staroměstském náměstí a na nádvoří Mladoboleslavského hradu, kde na stáncích výhradně tradičních řemesel láká nespočet výrobků a pochutin. Dobový letecký den nabízí návštěvníkům funkční repliky letadel z domácí výroby Metoděje Vlacha a jiných českých konstruktérů. Diváci se tak seznámí s celou dobou od počátku letectví až po 60. léta. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.